Upozorňujeme na výskyt citlivých témat v tomto pořadu. Pokud vás podobný obsah znepokojuje a traumatizuje, nedoporučujeme ve sledování pokračovat. Byla jsem pod vlivem alkoholu, hodně vzala mě na záchod, podala mi smotanou bankovku a si to šňupnu, že mi to pomůže, že mi nebude tak špatně. No a stav se měla báječný. Všichni byli moc přátelský, já jsem byla hodně upovídaná víc než normálně, se všema jsem se chtěla kamarádit, problémy najednou zmizely. Všechno bylo takový bezprostřední, hezký takže jsme začali žít sami, ale ten alkohol tam zůstal i u nás dvou. Co nákup, to prostě láhev tvrdého alkoholu, docházelo vlastně k zájemnému fyzickému napadení, figurovala tam v tomto dítě, prostě nebylo to dobrý. Už uh, jsem to nezládala, nezládala jsem jak tu práci, nezládala jsem Izabelku, nezládala jsem vlastně sama sebe, ani ty stavy potom. Uh, hodně u toho ta moje dcera bohužel byla a já jsem už jsem se začala stydět i sama před sebou, ta závislost tam byla u nás obou a já jsem říkala, že nechci žít ve třech prostě. Jo, že já, on a Pervitin, že to prostě nejde, že buď to mi dva, nebo každý zvlášť. A začalo prostě dvouletý až tříletý vlastně užívání prakticky každý týden a už se to jenom zvyšovalo. I mě droga teda měnila jako v potvoru, kdy jsem se taky s tím nepárala, protože doma byla veliká Itálie, hádky, byly u toho kolikrát děti, nebylo to příjemný období, na který jako moc nerada vzpomínám. Potom už jsem vlastně začala nitroželně užívat, protože ten kamarád vlastně užíval nitroželně už pár let. A já jsem si to prostě, že si to vyzkouším jinak. A to byl začátek konce. Děkujeme za to, že sledujete pořad hlubiny a umožňujete nám dát prostor příběhům obyčejných lidí, kteří toho ale mají hodně co říct. Můžete nás ale podpořit i zakoupením předplatného Refresh Plus, díky kterému se dostanete k prémiovému obsahu na našem webu. Tak dobrý den, Andreo, já vás tady vítám. A jestli byste se mohla představit divákům a říct, co jste nám dneska přišla vyprávět za příběh? Tak, dobrý den. Já jsem Andrea, pocházím z tábora a přišla jsem vyprávět svůj příběh vlastně v boji se závislostí a moje závislosti na alkoholu a na pervitinu. Kdybyste si mohla úplně nějak ve zkratce vzpomenout, jaké bylo vaše dětství? Moje dětství bylo vlastně co si já pamatuju, tak bylo takový nestandardní, co se týká výchovy v rodině, o přístupu mojí mámy, co se týkalo výchovy. Většině jsem na sebe upozorňovala problematickým chováním, protože jsem si přišla odsunutější než můj mladší bráška. A bylo to vlastně takový, že jsme se víc vychovávali sami. Než. No vy jste mi vyprávěla, že tedy uh, svého otce neznáte no. a vaše máma měla také problém se závislostí, tak uh, o co u ní konkrétně šlo, jak se to projevovalo? Maminky je uh, závislost na alkoholu a tam se to projevovalo, že vlastně s ex-přítelem vlastnili restaurační zařízení a víc času trávila v hospodě než s náma a pak se to projevovalo, já jsem to vnímala malá jako tak, když kolikrát přišla pozdě v noci domů, že si vedle mě lehala pod vlivem, že jsem ji viděla v takových stavech, ve kterých bych ji asi vidět neměla, že jsem ji kolikrát viděla i slyšela zvracet a pak se to čím dál tím víc stupňovalo. No, vy potom v pubertě jste, jak jste říkala, na sebe upozorňovala jako různými problémy. Uh, měla jste i uh, nějaké jako traumatické zkušenosti, co se týče uh, sexuálních uh, zkušeností právě s muži, že se vám stala nějaká nepříjemná věc, když jste šla po cestě ze školy? Tak já jsem byla v sedmi letech po cestě ráno do školy znásilněná. Uh, muž byl teda odsouzen, byl do pátran. ještě ten den, což si, si, pamatuju do dneška, kdy jsme s policií seděli v autě a pátrali po něm. Byla to docela traumatizující zkušenost, která mě vlastně provází do dneška s ohledem ve vztahu k mužům, je to poznamenaný tím hodně. Tohle to se stalo, teda, když, jste byla, <coughs> když jste byla ještě dost malá, když vám bylo sedm let a potom třeba právě v té pubertě, že jste měla i nějaké jako kázenské problémy, že jste jako zatahovala škola, zašla se se stýkat s různými lidmi, který vás potom posléze třeba přivedli i k těm prvním drogám. Tak jak probíhala potom nějaká vaše puberta a co jste dělala v tom dospívání? V 12 letech to jsem jezdila ještě ke koním, ale pak už jsem to začala stagnovat a začal mě zajímat ten jiný, svět, což začínalo dětské diskotéky u nás jako v jednom nejmenovaném podniku. Už jsem se začala víc zajímat o chlapce. Ve 14 letech přišel vlastně první styk s alkoholem, první jakoby nějaký vážný randění s klukama. Přestala jsem chodit pravidelně do školy, a začala jsem se víc věnovat právě té svobodě, kdy jsem toužila někam patřit, že jsem neměla to svoje místo v té rodině a tato pomyslná společnost vlastně mi to místo nabízela, když jsem se jakoby začala kamarádit nejdřív s holohlavýma klukama od z odvětví skinů. Tam se mi v tom tak nějak víc líbilo, ale potom přišla na řadu střední škola a tam jsem přišla poprvé do styku s drogama, s lehkýma. Což byly jakoby THC, halucinogenní houbičky, a v 18. už přišel první styk s tvrdou drogou s pervitinem, ale už jsem pravidelně pila, takže tam už byl o 14. rozjetý ten alkohol. No a tady ta doba toho dospívání. Jak se k tomu, že jste třeba nechodila právě úplně pravidelně do té školy, že jste začala nějak pít a byly uh, tam nějaké problematické situace. Jak se tomu třeba stavila ta vaše máma v té době? Tak to si úplně nepamatuju, vím, že chvíli se hodně zlobila, že jsem dostávala jakoby i fyzické tresty. A pak já jsem se naučila bravurně lhát, že jsem to dokázala skrývat, protože jsem se těch fyzických trestů bála. Nebylo to pro mě úplně příjemné. Takže když to potom vyplulo na povrch, tak už to moc neřešila, už se tím moc nezabývala. Takže já jsem si potom našla ty svoje cestičky, jak to dělat dál, tyhle ty problematické věci. A co se týkalo hákování ve škole, tak to vlastně neřešila, protože jsem si dokázala napsat tomu venku sama. Já jsem stejně v 17 letech potom ukončila školu kvůli ex -partnerovi. chtěla jsem jí tu už vydělávat peníze. Hrozně brzo jsem si přála, aby dospěla, což byl taky problém. No potom v těch 18 letech přišel ten první styk s tím pervitinem, tak jak proběhla tady ta první zkušenost, kdo vám to dál, jak k tomu došlo a jaký stav jste na to měla? Tak to si pamatuju úplně jako včera. Bylo to na diskotéce, slavili jsme svátek svatého Patrika, byla Jameson party. Byli jsme na té diskotéce, kterou jsem naštěvovala už o těch 12 letech. A byla to moje sousedka, kdo mi to poprvé poskytl, která se nastěhovala nedávno, ale byli, měla manžela Bulhara, takže měl ho akorát ho zavřeli. Já jsem vůbec nevěděla, co to je. Byla jsem pod vlivem alkoholu hodně, vzala mě na záchod, podala mi smotanou bankovku a si to šňupnu, že mi to pomůže, že mi nebude tak špatně. No a stav se měla báječný. Všichni byli moc přátelský, já jsem byla hodně upovídaná víc než normálně, se všema jsem se chtěla kamarádit, problémy najednou zmizely. Všechno bylo takový bezprostřední, hezký. Bylo to fajn. A začala jsem to hodně vyžadovat prakticky denně. Z toho jednoho užití se stalo každodenní užívání. A bylo to kvůli tomu, že se vám tak moc líbil ten stav, nebo tam přicházelo i to, že jste měla třeba nějaké jako abstinenční příznaky, protože Ono uh, u toho pervitinu to nastupuje poměrně rychle, ne? Ta abstinence. Uh, u pervitinu je to vlastně, co se týká abstinenčních příznaků, ona je to hlavně psychická droga, stimulační, takže tam je to víc jako o té psychice než o fyzičnu. Takže já jsem rozhodně nepocitovala žádný abstinenční příznaky, já jsem si to brala denně od ní, protože mě to bavilo. Líbilo se mi na ten stav bez tíže, problémy najednou neexistovaly a pokud nějaký byly, tak v tu ránu jsem věděla hned, jak je můžu vyřešit noci jsem prostě prokoukala teda sice do stropu, protože ex-partner netušil, že užívám. Takže jsem dokázala vymyslet spoustu variant, tak spoustu věcí vyřešit, odložit nebo to nějak překopat. Najednou no prostě šlo všechno z nás. Takže tady z té jedné zkušenosti na té párty se potom stala jako každodenní věc, aby se to i tajila před tím svým okolím, že ta vaše rodina ten váš partner tenkrát to nevěděli, tak jak jste prožívala vlastně ty dny? Co jste dělala? Ve škole už jste nebyla, tak jste pracovala normálně? Ano, chodila jsem denně do práce, právě to byl taky hlavní jeden ze spouštěčů, proč jsem si o to den o denně říkala tý paní. Já jsem chodila 30 dní v kuse do práce, chodila jsem každý den do baru na denní, takže v 7 ráno jsem přišla, 7 večer jsem končila. Ex-partner dělal vyhazovače na té místní diskotéce, takže jsem večer chtěla být s ním. No a do rána jsem tam s ním byla, že jo, prostě na tom baru, on tam hlídal u toho vstupu a tím pádem vlastně díky té droze jsem potřebovala spát, takže jsem kolikrát ten den v kuse prostě jela takový letah. Nebyl pro mě dát si tu drogu prostě i na baru, hosti tam seděli u stolu, já jsem si to tam prostě připravila, dala a prostě se mnou neřešila. Nebrala jsem to něco jako co je nelegálního, zakázaného, co společnost odsuzuje, brala jsem to jako svou součástí. Netajila jsem se tím potom mezi těma lidma. Moje rodina, když to zjistila, tak mě vlastně odvrhla. Řekla mi, že jsem feťák, já jsem řekla, že feťák nejsem, že feťáci si to píchají, já to pouze šňupu. Jo, takže to bylo takový pro ně odstrašující. No no, vlastně tady to období, kdy to teda byl ten stav bestí, že kdy jste dokázala týden nespat, kdy tam to přinášelo spíš tu euforii, tak to netrvalo vlastně úplně dlouho a začalo vám to zasahovat i do toho běžného života, protože vlastně ten partner vás na základě toho opustil, že nebyl úplně spokojený s tím vaším užíváním a stejně jak jste říkala, vás zavrla i ta rodina, tak co potom se začalo dít v momentě, kdy to začalo být jako horší? Odstartovalo to, že když to přítel vlastně zjistil, tím pádem se to dozvěděla i ta rodina, takže jsem od něj byla fyzicky jakoby potrestaná, dostala jsem prostě, jak se to říká, přes, přes něj. A pokračovalo to v tom, že já jsem se nezdala té drogy. Já jsem začala ještě víc a víc užívat, užívat si ten noční život a prostě jsem zaplula do té noční společnosti a jela jsem si prostě svůj svět. Rodina mi bylo jedno, to, že mě vlastně přítel opustil, i když měl vlastně doma manželku. Takže to bylo takhle, že jsem se prostě vydala svojí cestou. No a vy jste ale předtím vy jste u něj? Ne, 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 on bydlel u mě. Mhm. Mě maminka v 17. nechala být s tím, že když budu studovat, že bude platit nájem, ať řádně dostuduju, ale já jsem prostě chtěla jít do práce, vydělávat ty peníze, cítit se víc dospěle. Škola mi nic moc neříkala, už prostě jsem si říkala, že všechno znám, tak proč chodit do školy? A. No, no, ale potom o to bydlení jste přišla a skončila jste na chvilku v tuhle dobu na ulici. Tak co tam proběhlo a jak jste se cítila v tu dobu? Já jsem o to bydlení přišla, protože jsem odstěhovala za prací ke koním. I v těch 19-20 letech v tomhle období to bylo. A tam o tu práci jsem přišla, protože tam za mnou ty lidi jezdili z té drogové scény a na základě toho mě vyhodili. Takže já jsem potom skončila týden na ulici, kdy jsem teda dokázala dojet za svojí babičkou, která teda je alkoholik, už teda po smrti. A ta oslovila mámu, že jsem se jako vrátila do tábora, že po, budu potřebovat pomoc. Takže máma teda stěží, ale ozvala se mi, ať teda přijdu domů s tím, že si najdu práci a budu prostě musít za, muset začít normálně fungovat. Což se tak nějak povedlo, ale ta droga tam furt občas byla. Práci jsem si našla a chodila jsem do práce pravidelně, pak přišel na scénu ex přítel, s kterým mám vlastně dceru, zjistila jsem, že jsem otěhotněla a tím pádem jakoby pervity na čtyři roky úplně přestaly. No, uh, vy jste se dala v tomto období, jak jste říkala, mm -hmm. dohromady s tím vaším ex přítelem, byl to váš kamarád z dětství, jmenoval se Luboš. Ano. Tak uh, jaký byl váš ten vztah, než jste zjistila, že jste těhotná? Co to bylo za člověka? Byl z tady tý jako drogové scény taky, nebo to byl někdo úplně Ne, ne, ne. ne. Nebyl z této drogové scény, byl mladší než já, mě se líbil právě už na základní škole. Potkali jsme se náhodou, začali jsme spolu prostě chodit. Bylo to hezký, bylo to fajn, pak jsem zjistila vlastně, že jsem otěhotněla, tak se do toho vložila jeho matka. Ta si myslela, že to prostě vlastně není jeho dcera a on jezdil na kamionu, takže byl věčně pryč. A já už, jak jsem byla v tom jiném stavu prostě, tak uh, se říká, že ženský tam jako něco přeskočí, tak jsem se rozhodla, že s ním prostě být nechci a s tím jsem šla prostě tenkrát za mámou, že bych si ráda miminko nechala, ale že s tím člověkem být nechci, tak jako jak se k tomu postavit tak řekla, že to spolu zvládnem. Tenkrát jsem si to tak ještě myslela a na základě toho jsem vlastně Luboše opustila, že spolu nebudeme. No ale když jste otěhotněla, tak v jakém stádiu to bylo? To jste taky občas ještě užívala drogy? Ne, nebo ne, to jste ne, byla jak... ne, ne. Nebo to jste byla v jako abstinenci zrovna? To jsem, pouze jsem pila alkohol, když jsem otěhotněla, když jsem zjistila, že jsem těhotná vlastně. Tak jsem, dala jsem si poslední skleničku vína, to si pamatuju s kamarádkou, když jsem si udělala ten test a vyšel pozitivní a nedotkla jsem se ani alkoholu, ani drog po celý těhotenství vlastně. A i po těhotenství jsem rok, půl roku jsem nepila alkohol. A to dítě, byl to pro vás šok, nebo jste z toho měla radost, když to s tím partnerem nebylo teda úplně ideální a rozhodla jste se, že se rozejdete, tak cítila jste se na to, že chcete být máma? Vlastně jo. Bylo to potom ujištění v té mámy, že mi dokáže pomoct, že to mým čo nemusím dát pryč, že to vlastně s pomocí rodiny zvládnu. Přišel tam ten pocit toho, že najednou jo, já mám konečně tu rodinu. Tak jsem se začala těšit a chtěla jsem být mamkou. Bylo to, bylo to hezký období. Vzpomínám to moc ráda. No, vy jste si ještě potom během těhotenství našla na seznamce dalšího partnera, ke kterým jste se odstěhovala vlastně i potom s tou dcerou Izabelou, uhum. která se vám narodila. Tak co to bylo za člověka a jaký byl ten váš vztah? Našla jsem ho na seznamce, když jsem byla asi v sedmém měsíci těhotenství. Bylo to moc hezký, já jsem to prožívala hodně intenzivně. Jak jsem byla těhotná, tak jsem všechno vnímala mnohem intenzivnějc a jinak. A přijel tenkrát za mnou, to si pamatuju, bylo 21. ledna, byla zima. Zašli párkrát, jsme se viděli a vlastně i Zínku si odrodil v táboře, ale už jsme spolu žili v Jindřichově Hradci. On věděl, jakoby, co je moje máma zač, takže se rozhodl, že mě tam prostě v táboře nenechá. Že už tam bylo vidět, že o Izabelku usiluje do vlastní péče. Ona si totiž původně myslela, že když mi bude pomáhat, takže prostě nenarozený miminko potom bude její, že já se vrátím na tu drogovou scénu, Což se ale spletla, protože jo, jsem už měla Tomáše a odstěhovali jsme se do Jindřichova Hradce. Vlastně do tábora jsem si přijela jenom porodit a odjeli jsme zase zpátky. A s mámou jsem se dobrýho tři čtvrtě roku určitě kvůli tomu neviděla. A ten vztah byl hezký, ale já neviděla to, že ten muž moc pije. On pil hodně, že já byla doma s Mimčem prostě a on třikrát týdně určitě byl jako v hospodě vždycky přišel pod vlivem. No a vy jste se potom rozešli. Po jak dlouhé době a proč se to stalo? Bylo to teda kvůli tomu alkoholu? My jsme potom s Jindřichova hradce byli nuceni odejít, protože tam přišel o práci. Takže máma se svým ex přítelem teď už nabídla, že můžeme bydlet chvíli u nich, než si seženeme vlastní bydlení. A já jsem tam domluvila Tomášovi práci přes známýho, že může rozvážet léky, takže to vzal, takže jsme se odstěhovali do tábora s tím, že jsme se s mámou začali nějak vzájemně respektovat. Ona byla ráda, že má vlastně Izabelku u sebe. Já už jsem to tak moc nepocitovala, já jsem opět fungovala jako ta popelka v domácnosti, že jo? Žil tam i brácha, ona s přítelem a my s Mimčem ve 3 plus 1. Takže to bylo takový náročnější, což jakoby po pár měsíců skončilo tragicky, protože máma začala hodně pít, už v té době pili hodně. Takže jsme začali pít s nima, každý večer prostě ráno, ty opilecký rána a já jsem z toho chtěla pryč. Takže jsme se odstěhovali do vlastního, kde si Tomáš teda vypůjčil peníze u babičky, vybavil ten byt opět, tohle z takže jsme začali žít sami, ale ten alkohol tam zůstal i u nás dvou. Co nákup, to prostě láhev tvrdého alkoholu, docházelo vlastně k zájemnému fyzickému napadení, figurovala tam v tomto dítě, prostě nebylo to dobrý, takže já jsem se po dvou letech toho vztahu rozhodla to ukončit, protože jsem skončila na antidepresivech, tom ten alkohol a nebylo to dobrý. No potom v tomto ale období přišel znovu na scénu ten pervitin, zašla jste brát znova. Tak jak se to stalo? Jelikož jsem zůstala sama s dítětem, s mámou se potom asi po půl roce zase ty vztahy nějak začaly urovnávat, ona se nastěhovala kousíček ode mě. Pak jsme vlastně skončili ve stejném bytovém baráku, jenom dvě patra nad sebou. A stalo se to tak, že já jsem začala chodit na noční dobaru, opět jsem se vrátila do non a vlastně tě, tam se vyskytují i ty lidé a takhle jsem prostě začala zpátky užívat pervitin, že prostě tam byl člověk, kterýho jsem znala, věděla jsem, že to má u sebe, přišly ty chutě a jelikož jsem pracovala noční směny, tak jsem věděla, že si to tím opět podpořím, ale už to nebylo takový jako před těma čtyřmi lety, že to prostě už začínalo mít i jiný stavy. Vlastně já jsem dceru viděla jenom jednu hodinu denně, když jsem si pro ní šla do školky. Přes nocí hlídala máma, tam mě střídala na no ty denní směny A takhle se to začalo pomalu rozjíždět. Takhle jsem poznala vlastně i svého ex-manžela, který dělal dílera, začal tam vlastně do toho baru taky jezdit. A takhle se to začalo pomalu rozjíždět znova. No, uh, ten váš uh, minulý manžel, taky se jmenoval Tomáš, tak uh, byl to díler. a vy jste se teda poznali tím, že začali jezdit do toho baru a že vám začal prodávat potom ty drogy. Tak, co vás na tomhle člověku lákalo a jaký ten váš vztah byl v těch začátcích? Tak on původně to byl jakoby můj soused z toho bytového domu tam, kde jsme bydleli na Kopečku. A jezdil tam za mojí kamarádkou, která mě v tom baru tam naštivovala. Takže takhle jsme se začali víc poznávat. Ona mi prozradila, že právě, že prodává drogy, pervitin. A jakmile jsem zjistila, že bydlíme ve stejném domě, tak jsem si už tu cestičku k němu dokázala i přes ten bar najít. Začátky naše byly poměrně, jak to říct, divoký vlastně, protože já jsem ho kontaktovala většinou přes to, že si potřebuji koupit od něj tu dávku. Pak jsme se začali naštěvovat, že jsem za ním občas zašla do bytu, že jsme si spolu prostě dali brko. A vlastně jsme potom spolu skončili, navázali jsme teda spolu sexuální vztah a tím jsme se k sobě zblížili. Já jsem ale potom odjížděla na svoji první léčbu v roce 2015 do Jihlavy, kde mě z kázeňského přestupku vlastně o, vyloučili. Po dvou měsících já jsem se vrátila do tábora a měla jsem se odstěhovat o, ke svým nejlepším kamarádovi do Českých Budějovic, Což ale Tomáš mi nabídl, že bych mohla zůstat u něj a tím jsme spolu začali ze dne na den žít. No, já bych se ještě trošku vrátila k té uh, první protidrogové léčbě. Uh -huh. Tam byl jaký impuls? Co se stalo, že jste se rozhodla se do té léčby takhle úplně poprvé přihlásit, když jste tam teda nebyla moc dlouho, že vás vyloučili? A taky kde byla během té doby vaše dcera? Byla s tou vaší mámou? Hlabičkou? Tak ten první impuls byla moje dcera právě, protože už jsem to nezládala. Nezládala jsem jak tu práci, nezládala jsem Izabelku, nezládala jsem vlastně sama sebe, ani ty stavy potom. Uh, hodně hodně toho ta moje dcera bohužel byla a já jsem už jsem se začala stydět i sama před sebou. A impuls byla moje máma, kdy mi řekla, jako, že bych se asi měla jít léčit, že už je to tam vidět. Já jsem si jí vlastně i tenkrát svěřila, že už nejsem schopná ani uvařit polívku. A už to potom ze mě, už to mě chtělo jít ven, že se prostě něco děje. Takže jsme se domluvili, že si se ženu prostě léčebnou, pustím byt, všechno a ona, že mi dceru pohlídá, že se nemusím bát, že na to nejsem sama tak jsem jí opět věřila, takže jsem si zařídila léčbu v hlavě, vystěhoval se byt, věci zůstaly u Tomáše, ex manžela a dcera šla k mojí mámě. Já jsem teda odjela, po dvou měsících mě vyhodili, já jsem se vracela domů, ale s tím, že už nemůžu fungovat jako máma. Moje máma vlastně mezi tím zažádala o svěření do péče mojí dcery, což jsem nevěděla, brala jsem to jako velikánskou zradu, protože jsem si myslela, že mi chce pomoct a ona mezi tím stále usilovala jenom o moji dceru. Že vlastně ta pomoc byla jenom pro mě fiktivní, což mě strašně mrzelo. Nechávala mě spát vlastně v obejváku, ona měla za moji dceru v ložnici, nemohla jsem být s ní. A většině vlastně jsem musela přihlížet tomu, jak ona se večer opíjí a dělá, že se vlastně nic neděje, když já se snažím abstinovat. Takže na to jsem se prostě rozhodla ten rodinný kontakt zase prostě stopnout. No vy jste se potom tedy nastěhovala s tím Tomášem, se kterým jste se vzali a no. vy jste potom zase otěhotněla. A v té době toho těhotenství, tak to jste byla čistá, to jste byla, po tý abstinenční, to jste byla v té abstinenční době po té léčbě. A co on? On taky abstinoval nebo jak to bylo? Já jsem potom, já jsem abstinovala nějaký měsíc a něco po té hlavě. A když jsme spolu začali žít, když jsem se k němu nastěhovala, vlastně, tak jsem abstinenci porušila na alkoholu. Ale to jsem si vůbec nepřipouštěla, že mám nějaký problém s alkoholem, protože jsem si říkala, to mi nemůže nic udělat. Došli jsme si spolu občas na pivo, on měl alkohol moc rád, jsem tam domů víno. A do měsíce vlastně to vyvolalo to, že jsme pod vlivem alkoholu začali schránit drogu spolu. Takže my jsme se vlastně navzájem stahovali i spouštěli když to nebyl on, byla jsem to já a ať to bylo jednou měsíčně, pak se to začalo stupňovat, takže já jsem v té abstinenci moc dlouho nepokračovala po té první léčbě. A když jsem zjistila vlastně po roce a půl vztahu, že jsem těhotná, tak jsem ze dne na den se vším přestala. Jak jsem věděla, že je prostě miminko na cestě, takže alkohol, drogy prostě šly okamžitě ze scény. Jo, přiznávám teda, že když takový ty babský rady, že jsem si v devátém měsíci těhotenství dala skleničku červeného vína na vyvolání porodu, ale to Jasně. bylo všechno. <laughs> A on A, abstinoval? Neabstinoval. Nic, Bral ne. i pervitin? Pervitin si úplně nemyslím, že v době mýho těhotenství užíval, ale byl tam hodně často alkohol, jakože vyrazil prostě na akci, vrátil se domů za dva dny. Když byly doma peníze, tak je prostě sebral, prošustroval, on hodně alkoholu holdoval, Měl rád i svoje párty a tak. No, vy jste s tím uh, ex-manželem uh, byli spolu docela dlouho. Byli jste spolu sedm let ano. dohromady. A vychovávali jste teda spolu tu vaší dceru Izabelu, ano. ta s vámi žila, a potom i společného syna Tomáše. Ale vy jste se potom s manželem nakonec uh, rozvedli, protože on vás podvedl a odešel pryč uh, s vaší nejlepší kamarádkou. Tak... Kdybyste měla nějak retrospektivně shrnout ten vztah, jaký byl? Byl harmonický a pak se to pokazilo, nebo to bylo celou dobu turbulentní a pak to šlo už úplně do kytek tím podvodem? Bylo to hodně turbulentní, byl to hodně divoký vztah. Já jsem byla, nebo jsem trošku divočejší povahy. On měl rád svůj klid a když se mu něco nelíbilo, tak zalez do ulity prostě jak šnek a odmítal prostě komunikovat se světem, cokoliv akceptovat. Já jsem se to tam hodně snažila, aby to prostě fungovalo, ale ta závislost tam byla u nás obou. A já jsem říkala, že nechci žít ve třech prostě. Jo, že já, on a pervitin, že to prostě nejde, že buď to my dva, nebo každý zvlášť. A ono to postupem času to gradovalo. Když se narodil Tomášek, všechno to bylo hezký, moje těhotenství taky bylo moc hezký. Vlastně do, jednoho, do jeho jednoho roku jsme abstinovali oba dva. Tomáš si teda občas dal pivo, do, i tím porodem se jakoby uklidnil, tak jsem si říkala, že to prostě má šanci, přišla svatba, všechno to bylo moc fajn, tam už teda byl alkohol, ale ne v té míře, že by to bylo jako závislost, že by jsme ho potřebovali. A pak o, jsme byli na jedné akci, samozřejmě jsme oba vyvolali tu chuť na ten perník, oba jsme si to dokázali obstarat a tím už se to pak nedalo zastavit a začalo prostě... Dvouletý až lety vlastně užívání prakticky každý týden a už se to jenom zvyšovalo a nešlo to už zastavit. Prostě. Ten váš vztah s tím Exmanželem Tomášem hmm. nakonec skončil na tom, že on vás tedy podvedl odešel s vaší nejlepší kamarádkou. A vy tady v tu dobu jste se potom rozchodu, rozvodu zapletla potom s mužem, který taky užíval drogy, měl nastoupit do vězení a s ním jste poprvé začala užívat nitrožilně pervitin. Tak jaký bylo celý tohleto období po tom rozvodu? Je to pro mě ještě hodně čerstvý tohleto období, protože je to vlastně tři roky zpátky všechno. Vzala bych to asi od toho, kdy už jsme měli hodně rozjetou krizi s ex-manželem, a já jsem vyhledala svoji kamarádku Sabinu, s kterou jsme se znali už x let předtím. Dokonce nám tenkrát jednou poskytla drogu, když jsme s Tomášem přijeli z jedné akce. A začali, ona měla problémy doma taky s ex přítelem, nynějším už. Takže jsme si začali hodně psát, výdat, volat si. Já jsem jí měla jako svoji vrbu, takže ona věděla veškeré moje problémy, co se doma týče a hlavně je taky uživatelka, takže jsme hodně užívali spolu. Čímž pádem jsme si k sobě našli cestičku, že jsme si potom i ty dávky společně schránili. A můj manžel, vlastně ex-manžel znát taky. Takže věděl většinou, kde jsem, a to léto, kdy já se ní často naštěvovala, i jsem tam s dětmi k ní utíkala, když doma probíhalo psychický týrání, což Tomáš velmi uměl velmi dobře. I mě droga teda měnila jakoby v potvoru, kdy jsem se taky s tím nepárala, protože doma byla veliká Itálie, hádky, byly u toho kolikrát děti. Nebylo to příjemné období, na který jako moc nerada vzpomínám, ale už jsem věděla, že to je prostě nezvratný, že se prostě ten konec blíží, ale nebyli jsme schopni se domluvit ani na rozvodu, ani na péči prostě o děti. Tenkrát mi nabízeli i peníze za to, že mu nechám syna v péči. Kdo vám nabízel peníze? Můj manžel, ex-manžel, hmm. mě tenkrát nabízel kolik chci, když mu nechám syna v péči, tak to už jsem poznala, že je to prostě opravdu člověk pro mě hyena, hmm. že tohle z dokáže matce nabídnout. Tak se do toho teda vložil tchán, protože už věděl, co se děje, já jsem šla prostě s pravdou ven i před jeho rodinou čím se mi možná i trochu pošpinila, ale já už jsem prostě nemohla dál v tomhle fungovat jako ve zlatý kleci a dělat, že se nic neděje. Že prostě v tom máme prsty oba a že jen, jenom já nejsem ta špatná. A no to tak, jenom, abychom doplnili. No. Uh, to myslím, že je právě taky důležitý, že uh -huh. zatímco vy jste tenkrát k těm drogám nějakým způsobem utekla v tom dospívání kvůli tomu, že uh, jste měla třeba problémy doma. Byl to pro vás přesně ten únik uh, od těch problémů tak jenom vlastně teda ten váš ex-manžel Tomáš, ten měl tu situaci úplně jinou. Vy jste říkala, že je z velmi jako movité rodiny a že on vlastně k tomu utíkal kvůli tomu, že se nudil. Takže on má jako to zázemí, kde ho všichni teda jako zachraňovali. Takže tam nebyl nikdy problém s tím, že on by třeba ty peníze neměl na to, a ze začátku určitě ne, on to měl, protože to mělo jakoby zábavu, když jsme to kolikrát doma řešili, že já ty drogy nechci, on, že jeho to baví, protože na tom fungoval i v práci, dělal stavby vedoucího, že jo, takže prostě to, to, používal i k tomu, protože jak to stimuluje, že jo, tak ho to bavilo a že si bez toho jako ten život nedokáže přestavit, zatímco já jsem věděla, co to všechno bere, co to dokáže, jak to dokáže ublížit. Takže my jsme byli takový dva rozdělení tábory a docházelo díky tomu k nám k věčnému boji. Jeho rodina o jeho koketování s drogama věděla tak asi jenom tak zvenčí, nedokázala jim kolikrát přiznat všechno. A až já jsem potom vytáhla na světlo, že prostě se tohle z u nás doma děje, že tam probíhaly nějaké půjčky, a že prostě už takhle dál fungovat nechci. Ale prostě máš to bral jako zradu, začal se mi za to doma mstít, taky mi nedal nic zadarmo. Takže Tchán se prostě rozhodl, že si našeho syna vezme k sobě, aby prostě ho z tohohle toho boje dokázal nějak vysvobodit, aby se ho to dotklo co nejmín, protože ty děti to taky hodně poznamenalo. Dopustili jsme se na tom oba dva hodně, hodně velkých chyb. Takže s tím jsme tak nějak zatím souhlasili oba dva. Já i Tomáš, než se vlastně domluvíme, jestli se rozvedeme nebo co se vlastně bude dít. A Tomáš to vzal vlastně přes tu mojí kamarádku, s kterou věděl, že se vídám, věděl, jak si k ní najít cestu, a začal se s ní vlastně stýkat. Já jsem se začala stýkat svým, se svým kamarádem z dětství, který je vlastně adoptovaný a zamilovala jsem se, nebo zamilovala jsem se, bylo to takové jakoby pobláznění do člověka, který se mi najednou věnoval jinak než můj manžel. Byl ke mně pozorný, dokázal mě poslouchat, vnímal mě, hlídal mě před barákem prostě, když jsem si myslela, že prostě můj muž mě stolkuje. A tím pádem jsme se takhle s manželem vlastně úplně rozešli. Já jsem zůstala v našem bytě s dcerou, tchán měl vlastně našeho syna a můj ex-manžel odešel k mojí kamarádce k ní do bytu. Takže takhle to vlastně celý potom nějak dopadlo a v tu, potom už jsem vlastně začala nitrožilně užívat, protože ten kamarád vlastně užíval nitrožilně už pár let a já jsem si to prostě, že si to vyzkouším jinak a to byl začátek konce. To nitrožilní užívání, to ještě víc znásobilo ten požitek, to odsunutí těch problémů, připouštit, připustit si vůbec, že je nějaký opravdu veliký problém, jak v osobním životě, v závislostním životě, v životě mojí dcery. Takže to všechno se najednou dokázalo rozpustit, stejně jako ta droga v tom pytlíku. To se prostě nedalo zvládnout, ten život, to prostě bylo denodenní užívání, já jsem přestala chodit do práce, když už jsem se pokusila někam nastoupit, tak mě okamžitě vyhodili, protože jsem třeba nepřišla nebo zaspala a odjeli jsme z tábora. Tam to ale nedopadlo dobře, protože jsem drogu nahradila vlastně tvrdým alkoholem. Když jsem tam vydržela asi 14 dní abstinovat a pak to bylo vlastně denní užívání, prostě aspoň litr vodky denně, kde mi ta droga nahla, no, nahrazoval ten alkohol. Odjížděla jsem tam s nervozitou, s tím, co mě čeká, že vlastně rok budu žít v nějaký komunitě lidí, který neznám jsou ze stejné scény vlastně jako já. A tam je takové pořekadlo, že když člověk už nemůže utéct ani sám před sebou, tak jde tam. Zamilovala jsem se prakticky okamžitě. To bylo, pro mě to byl chlap, jak, bych to řekla, snů, prostě byl mužný, potetovaný, byl tam ten raubíř v něm, ale to bylo všechno to pomyslené, kdy vidíme člověka zastřízlivá. Furt jsem si neuvědomovala, že je to těžký alkoholik, kriminálník, profesionální zloděj, aut. A já jsem si neuvědomovala to riziko dvou závislých lidí. Ale dopadlo to tak, že vlastně se opil, zavřel mě doma, já jsem se, byla jsem taky opila, Dva dny vlastně, dvě noci mě znásilňoval, mlátil, až jsem před ním musela utéct oknem vlastně do tábora. Tohle byla zkrácená verze dílu Pořadu hlubiny. Pro poslech celého dílu navštivte náš web refresher.cz, kde v rámci předplatného odemknete celý příběh.